子呗。哪有那么多问Ani nevíte, jak rád to říkám, ale krásné slunné odpoledne, přátelé. Jak jsem slíbil, přestalo pršet, co můžu udělám. Takže já vás tady vítám v Olbramovicích na našich krásných Babských Hodech. Jestli se můžeme představit, tak půjdeme do toho, přátelé. Ivana Kellnerová, 48 let, ředitelka základní a mateřské školy, tančí po osmé. Ola Čiháčková, 48 let, dvě děti, učitelka na základní škole, také po osmé. Ona nejen tančí, ale vede nám tu holky s železnou trpělivostí sobě vlastní. Takže prosím, děvčata. Hana Řidáčová, 48 let, tři děti, účetní, zúčastňuje se nám po páté. Jana Novotná, 39 let, dvě děti, finanční poradkyně, zde je po sedmé a v září čeká nejkrásnější den v životě. Asi svatba, že? Gratulujeme. Věra Svobodová, 52 let, dvě děti, jeden vnuk. Pracuje jako zpracovatelka masa, zde je po sedmé, razí heslo to dám a ona to taky dá. K tomu Dagmar Provázková, 47 let, čtyři děti, dvě vnoučata, pracuje nám jako školnice a zde ji vidíme po sedmé. A voní, ano, a voní. Já ty věmy nemám, já jenom vidím. Dana Šidlová, 60 let, dvě děti, dvě vnoučata, učitelka základní školy, je zde po osmé. Alena Obořilová, 44 let, jedno dítě, finanční poradkyně, zde ji máme poprvé, ale jako absolventka dětského tanečního kroužku nám tančí i bez pomocných čar. Voní, přátelé, voní, cítím. Monika Pavlová, 36 let, tři děti, kosmetička na rodičovské dovolené, tančí po osmé. Soňa Kratochvílová, 39 let, tři děti, účetní, k tomu finanční poradkyně, zde je poprvé a my jsme rádi, že ji tu máme. Petra Kellnerová, 44 let, dvě děti, podnikatelka v zemědělství, tančí s námi po sedmé. Ksenia Homolová, 44 let, mlynářka, tančí po šesté a svým smyslem pro humor a roztomilou slovenštinou udržuje správnou náladu týmu. Vraj, hej kokos! Kety Dimitrová, 46 let, dvě děti, učitelka základní školy, tančí po osmé. Lenka Bognarová, 43 let, tři děti, učitelka základní školy, momentálně na rodičovské dovolené a je tu s námi po druhé. Tady, přátelé, vidíte, jak máme vysoko postavenou laťku, to je sama učitelka. Jana Šidlová, 42 let, jedno dítě, účetní, tančí po osmé, zařídí, zajistí, doveze, ovšem má, přátelé, i jednu špatnou vlastnost, furt mi něco vyhazuje. Ilona Mičková, 51 let, dvě děti, tři vnoučata, dopoledne skladová účetní, odpoledne babička na plný úvazek, tančí po osmé a má poměrně talentovaného bratra. Helena Zemanová, 51 let, čtyři děti, jedna vnučka, obuvnice, nyní mistryně České republiky a budoucí mistryně Evropy ve veslování, tančí po osmé, byla si povýšena na Evropu. Simona Leckovjanová, 48 let, pardon, promiň, na tebe bych opravdu nerad zapomněl. 44 let, tři děti, vedoucí pošty, tančí po osmé, zajistí, zařídí, doveze, najde, prostě to, co nestíhná, moje žena zařídí naše manča.
Simona Leskovjanová, 48 let, dvě děti, tři vnoučata, pracuje jako správce klienta, zde je s námi poprvé a doufáme, že ne naposledy. Jako nově přistěhovanou si ji holky vybrali do týmu, protože si myslí, že k ním prostě patří. Sama si spíchla kroj, můžete podívat se, opravdu dařilo se jí. Michála Spáčilová, 38 let, tři děti, účetní, zde je poprvé a stejně jako Simonu ji holky rády vidí. Antonie Novotná, 44 let, dvě děti, žena v domácnosti, je tu s námi po osmé. Ivana Rozmahilová, dnes ještě 37 let, zítra možná o rok víc, možná pozítří. Dvě děti, kadeřnice, finanční poradkyně, zde je po sedmé, ráda krásně, dlouho a nahlas zpívá. Helena Čechová, 52 let, dvě děti, pečovatelka v domě pro seniory, tančí po osmé a pořád má strach jako poprvé. Iva Hakerová, 48 let, tři děti, operátorka výroby a tančí nám po sedmé. Tak teď už se, přátelé, všichni známe, já myslím, že holky už poznáte, ale koho jsme ještě nepředstavili a je tu s holkama prakticky pokaždé, tak to jsem já. Já se jmenuji Fanda Šidlo a jsem strašně rád, že si mě holky vybrali pro dotošek a můžu tady s nima být. Já vám přeju za mě krásnou zábavu a holkám, ať se jim daří. Thank you.
duše pálí já, ty duša moja. Pod naším okénkem tatíček sedájú, rajárkám pod okny šohajci zpívajú pálí já, duša moja. Yeah.
tím, proč on mě nechce. Mám nějak psa, co mě miluje, ale mi ho osud nepřeje. Marně volám, marně křičím, proč on mě nechce. Vínečka rizlí nepového.
Kterou nosíme v srdéčku, tu ošak vícké berlinečku. Zahrajte našu pěsničku, kterou nosíme v srdéčku, tu ošak vícké berlinečku. Počala čerešenka rodit, když počala
čala čerešenka rodí, začal jsem já za svůj milu kodí, začal jsem já za svůj milu kodí. Když počala čerešenka rodí, začal jsem já za svůj milu kodí, začal jsem já za svůj milu kodí. Došel jsem k ní, ona ještě spala. Došel jsem k ní, ona ještě spala. Poskal jsem ji, aby hore stala. Poskal jsem ji, aby hore stala. Došel jsem k ní, ona ještě spala. Poskal jsem ji, aby hore stala. Poskal jsem ji, aby hore stala. Poskal jsem ji na oběd velíška, poskal jsem ji na oběd velíška, stávaj hore, sivá holubička, stávaj hore, sivá holubička. Poskal jsem ji na oběd velíška, stávaj hore, sivá holubička, stávaj hore, sivá holubička. Jedem. Přátelé, mám tu poslední příjemnou povinnost, tak já přečtu to, co mi holky napsali. Máme dofocenou, můžu? Můžu. Takže děvčata by ráda na konec svého vystoupení ráda někomu poděkovala. Někomu, kdo za celých 8, 9, 10 vystoupení, 10 ročníků, já teď ten přesný počet neznám, za celou tu dobu, i kdyby 8 let, tak za celou dobu ani jednou nechyběla na zkoušce. Ani jednou. To málo kdo tady má. Takže budu pokračovat dál. Jedna z nich tady z našich krásných holek slaví letos krásnou 60. Protože věk je pro ní jenom číslo, je pro ní připraveno solo. Holky pevně věří a doufají, že s nimi bude tančit dál, minimálně do oslavy 70. a možná ještě víc. Paní Dana Šidlová. Na vojnu nás verbuju, na prajku.
jarku na koníčky spodnenu. Až ty koně okuju, na vojnu mě zverbuju, na frajárku, na koníčky spomenu. Už nebudu frajárem jako nikdy sám. Dneska večer dojdu vám pod okénko a zavolám. Už nebudu frajárem jako nikdy sám. Tam nechodí, z mílu se nevodí,
zalaju, voda její přeškoda, cestičky není. Slavníček si pěknu zpívá, zas bude krásný čas. Pod bílou horenku rozkvétá vinohrad, voděnka modrá, voděnka.